Dobré ránko, já vás vítám u nového videjka, dneska je pátek a je přesně 6:30, tuším, a já se jdu pomalu a jistě oblékat a jedu do banky, pak pojedu ještě naposled dneska do práce a jakmile přijedu, tak spolu zřejmě budeme uklízet auto firemní, ať je čisté, ať je krásné, až ho budu odevzdávat. A pak uvidíme, co se bude dít dál. No, tady aspoň vidíte, kdo je jasným kápem celého tohohle z toho týmu. Nechej ty Jouzo Elvouši. Ty prasatko. No, no jasné. Ach, jo. Jo, věděli jste, že je to více než slušné, když vlastně si pejsci, všeobecně zvířata podle mě, si očichávají dubky, zadky, že to je prostě naprosto, naprosto přijatelné společenské chování. Tak jako třeba, když my lidi si podáváme ruce a jako třeba, když my lidi si podáváme ruce, tak u psů je úplně v pořádku, když si na první dobrou očichávají zadečky. Takže je to úplně přijatelné společenské chování. Velmi žádané chování. Už mám zaparkováno, ale musím říct, že obdivuju všechny tady z Orlové anebo z takových měst, kde je extrémně hodně sídlišť a málo parkovacích míst, tak vás celkem obdivuju, že máte na to nervy. Vždycky, když přijedete po práci, po škole, to je jedno domů a chcete zaparkovat, tak objíždíte třeba to parkoviště na 10krát nebo tak. Myslím si, že by to města měly nějakým způsobem vyřešit trošičku lépe. Takže já teďkom počkám. No jasně, dívejte. Za tu dobu, co teďkom natáčím, prostě čelní sklo vysral ptáček. Výborně. Ptáčku moc krát ti děkuju. Zřejmě asi ví, že to auto budeme spolu odpoledne čistit. Tak já ještě chviličku počkám a hurá teda do banky. Jezím přišla domů. Jo. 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 Ano. No. Sofí, ty vždycky úplně se mi schová pod triko. No, nevadí. Tak. Byli jste hodní? Byli jste hodní tady doma? Byli jste hodní. No jo. A jak vítáte vy vaše pejsky, když přijdete domů? Máte takový cirkus taky, anebo si jich víceméně nevšímáte třeba, aby neskákali, nebo přesně, aby nedělali takový cirkus? No nicméně, já jdu teďkom posnídat, pak se jdu převléct a jdeme čistit to autíčko. Dokud ještě venku nebude, když si myslím, že už tam je stejně pařák, tak je to jedno. No nicméně teda jdem na to autíčko.
Tak a už to začíná vypadat daleko lépe. Super. Ještě musím vyčistit tady tohle z toho, ale to se jenom vysaje. No a pak vytřu tady tohle pořádně, ošetřím to na palubovky a pak se vrhnu tady na venek. To jsou takové prostě také špíny, nevím, co to je, jestli to jsou hovna od ptáku nebo něco. Takže ještě skla, potom ten bordel, listy vyberu, no a pak vytáhnu vapku a všechno ručně umyju, no, tak uvidíme. Auto je hotové, takže jsem si teďkom na chvilku sedla doma, protože venku začíná být už pařák jako blázen. Dívám se, že 27 stupňů, ukazujeme to stanice. No, super. Nicméně teda autíčko jsem dodělala, stojí už u brány a v neděli ještě pojedeme na myčku, na automatickou myčku, úplně na finál. A ať je to auto co nejčistší a prakticky, ať je jako nové, ono vlastně je nové, ale ať je prostě čistoučké. Takže tolik k autu, když tak vám to potom natočím v neděli, protože v neděli pojedeme teda na tu myčku, ale prostě čisté auto. No a tak, takže tolik z dnešního úplně malinkého vlogu, malinkého videjka. Uvidíme, co budeme dělat o víkendu a já se na vás zase budu těšit. Jo, vždycky zapomenu vám říct, že jsme na Instagramu a na Instagramu jsme jako Elviskovy perličky, kde přidávám vlastně úplně všechno a ten Instagram mě nějakým způsobem začal hodně bavit. Tak jak mě předtím nebavil, tak teď mě jako baví brutálně. Takže nasledujte i na Instagramu. Zatím se mějte hezky, milujte své pejsky, kočičky a zvířátka a čus!